všichni. Dneska vám chci představit takový přírodní repelent, který se dá u nás v přírodě najít. Jedná se o vratič obecný. Dá se poznat, jak kvete, to jste určitě každý viděli, roste celkem hojně. V takových žlutých květech, takové okolíky. A mám tady i nějakou úsenku, to potřebovat nebudem. Přemístíme ji nám. Dále i podle těch listů, pokud nekvete, tak má takové tvary listů. Ty listy se dají sbírat i předtím, než vyroste ten květní stonek. Tak rostou takové chomáče těch listů. Jakoby. Ten vratič je právě úžasný v tom, že odpuzuje mouchy, komáry. Dá se takhle dobře využít, docela pěkně voní. Nevím, jestli ta vůně ty komáry nějak odpuzuje. Je dobré ho takhle nějak rozemnout, nadrtit, ať se ty silice z toho dostanou ven. A potom odhalené části těla pěkně tím potřít. A jakmile máme tu vůni na sobě, tak komáři a podobné věci nemají šanci, je to úplně v pohodě. Akorát škoda, ono to zřejmě na klíšťata nepůsobí. Tam zřejmě toto jim nějak zvlášť nevadí. Takže to je přírodní repelent vratič obecný.